Tady to odpájím pryč, to jsou jediný kontakty, které na tom jsou. Budu doufat to, že to bude fungovat. Tady to je teda furt to původní, takže si to zkouším tady na tom. Čus párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme věnovat Volvákovi. Předem bych chtěl poděkovat za to, že navštěvujete můj e-shop danhoruš.cz, že nakupujete kosmetiku od Kochemie, která je prostě mnou vyzkoušená a nedám na to dopustit. Fakt jako jedna z nejlepších. V budoucnu opět budeme s tím dělat Volvo, takže si ukážem, co a jak třeba používám. A co a jak je moc dobrý. Samozřejmě najdete tam další jako věci, jako sušicí ručníky, voňky, teďko možná už i nově trička a takovýhle věci zase z nových designů. No hele, je toho plno, nicméně důležitý je tohleto video, jako všechny videa, no a pustíme se do toho. V dnešním videu teda se budeme věnovat Volvákovi, bude to Viking 4.0, který teda mi jako zůstane, kterýho jsem si oblíbil a toho si skládám pro sebe. Jsme na úplném začátku, je potřeba vychytat jenom nějaké věci, aby se s tím dalo fungovat a nedělalo to nějaký brikule. Takže, s čím já tady bojuju, hnedka si ukážem, je teda tadyhle ten ovládací panel té klimatizace. Tím, že to tady má ty Fahrenheity, tak to chci zachovat. Jo, že to je americká verze, ale jde slyšet i tohle z tohohle. Já vám to tady... Jo, že to takhle jakoby hučí. Takže mě to takhle hučí. A to mi vadí, protože ono se to vždycky roztočí, když se otevřou dveře, nebo když se vypne klíček a to, a jde to slyšet a docela mi to vadí. Takže tady dlen zatím je takový jako větráček nebo něco, nevím na co to je, asi to bere tu teplotu tady dlen odsaď. A to bude buď pravděpodobně zanesený, nebo bude špatný. Takže to my bychom si teda vyměnili, vycuknem celý ten panel. Já už jsem teda dal to dřívko takhle, takže to už mám hotový, to jsem nevydržel, to jsem musel hnedka sem dát. No a v budoucnu možná v tomhle videu budem dělat audio. Ještě tady budu měnit rádio, ale to jsem přišel na to, že je potřeba tady dodělat zesilovač. Potom ještě další věc, že tady lens je středový vlastně reprák, který ne všechny verze úplně mají. A to si tady uděláme. Vyměníme si i repráky vlastně tady ve dveřích, ty všechny mám, takže to si všechno uděláme, to samý vejšky tady potom a takovýhle věci. Ale teďko je pro mě důležitý tohle, protože to dělá opravdu jako bordel, takže jdem to zkusit vyndat. Není to nic těžký, vlastně se vycukne tohle. A tadyhle jsou takhle dva šroubky a potom se to celý vykloní ven a budeme teda muset dát řadičku do polohy N nebo D, aby jsme si tam udělali místo. Vycvaknu ještě tadyhle ten bazmek. Takhle. Tak jenom to odklopit takhle, aby jsme tam měli víc místa. No, pohraju si s tím a dáme si to na stůl a ukážem si, co teda s tím vymyslíme. Tak to bych nebyl já, aby to tady nebylo v něčem speciální. Samozřejmě to, co tady mám, tak je jiné. Toho amerického, jo. Takže tady máme ten původní americký. Tady lens je evropský. Ten tady má ještě tady lens ty bazmeky. To tady to nic nemá. Tady to jsem si všiml, že má ještě manuální nějaký ten vnitřní okruh, tadyhle to tady nemá vůbec, jinak je to jako totožný. No ale když to otočím, tak já jsem si myslel, že vyndám tohle to. Jo, no a úplně nevyndám, tady je to úplně jinak řešený. Takže to jsem z toho jelen, to je úplně něco jiného. Takže to se mi vůbec nepovedlo. Takže mi to samozřejmě nedalo, tak jsem to tady rozkuchal, protože stejně jinou možnost nemám, protože pochybuju, že teďko někde narychlo seženu ten americký jako tenhle ten panel. To asi úplně nedopadne.
Takže jsem to takhle rozkuchnul, vyčistím to, že tady jsou jako nějaký chochvalce takový a promáznu tu tady. No a uvidíme, co to bude dělat. Třeba to... Bude to sundat? Jo. Třeba to bude fungovat, no nevím. Uvidíme. Teď jsem to tady vypreparoval. Dal jsem to do auta, takže to vyzkoušíme. Ale teď, když jsem na to koukal, tak ono by to šlo vyměnit ještě tak, když to nepůjde, že by se přeházel ten vnitřek. Respektive ta elektrika by zůstala. Zůstalo by teda asi i tohle. Přehodil by se ten kryt. A jinak tohle to celý je víceméně stejný, jenom tady není ten štekr tady lens na to, protože tohle píchlí do toho. Takže tohle je asi nějaká nová, protože tohle je z novějšího auta, tohle myslím, že 2003. A tady byla nějaká změna, jinak ty konektory, to vypadá všechno stejně, takže to by když tak šlo asi udělat takhle. Nicméně my vyzkoušíme teda to v tom autě. Takže tady to mám zapíchnutý. A uvidíme, jestli to bude dělat bordel, nebo nebude. Co ho rozsvítilo? Počkej, si to sundám. Jo, a zdá se, že dobrý, jako. Něco málo slyším, ale ne tolik, jako to bylo. Takže asi dobrý. Tak člověče, asi jsme to opravili, jestli se to točí vůbec, jo, hele. Bude vidět, že se to točí, když to, jenomže ono to nezhasne hned. Ale točí se, takže dobrý, takže jednu věc jsme vyřešili asi. Takže paráda. Další věc, co je třeba vyměnit, je zpětný zrcátko. Takže to tady je takhle. To je docela hustě vyřešený, takže tady to má senzor, takže všechno tohleto. Takže to si vyměníme, musím sundat teda celý tadyhle ten panel. To je docela hustě vymyšlený. Jsou dvě desítky, pak tady je normálně 30 Torx, na kterém drží to zrcátko. Jediný, co je takový zvláštní, je ten štekr tady. Ale jde to, jako trošku s pomocí to jde. Šroubováček, tohle to vytáhnu to ven a paráda. Takže tohle to si jdem teda vyndat a vypreparovat to. Hoši, ono to taky jednoduchý není, jo. S těma zrcátkama, jednotkama u toho volva. To je první takový zádrhel, který jsem teďko tady zjistil, protože já jsem vyměnil to zrcátko, všechno to valilo. To samý jsem se dočet, že je vlastně i u té klimy, u toho panelu, protože já to vyměnit jen tak nemůžu. To samý ovládání jako oken, musí sedět čísla. To samý v tomhle tom, proto tady je tolik těch. A on mi nejde centrál, nejde okno střešní a tak nějak to jako nekomunikuje. Takže finta bude taková, vyměnit jenom to sklíčko. Takže jsem to zvědavý, já to tady rozkuchnu. Možná rozkuchnu spíš tamto, abych tady to úplně nezničil, protože nevím samozřejmě, jak se to dělá, takže nejdřív vyndám to, co jsem tam dal a potom začnu kuchat tohleto, no. Tak to je jen takový postřeh, jakože to není úplně tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Já říkám, proč mi nejde otevřít šíbr, proč mi nejde centrál, to je divný. A na diagnostice mi to psalo chybu toho kontrolního modulu, vlastně co je ten hořejší, takže to je ta chyba. No, tak aspoň jsem moudřejší. Tak tohle to dopadne, to absolutně nevím. Každopádně tady to jsem rozkuchnul. Tohle je ta celá deska, takže to se musí celý pravděpodobně z toho vyndat. Jenomže ono to tam je nalepený, takže tady to odpájím pryč. To jsou jediný kontakty, které na tom jsou. A budu doufat to, že to bude fungovat. Tady to je teda furt to původní, takže si to zkouším tady na tom. Jo, takže jsem na to sám zvědavý, jako. Takže hele, ona ta výměna teda nebyla nic jednoduchýho nakonec, protože já jsem to musel celý rozkuchat, rozlepit
a přepájet jako tady. Takže snad to bude fungovat, protože on v tom fakt je normálně nějaká řídící jednotka, nějaká ta vrchní. A bez toho nejdou normálně jiné věci, jako nejde centrál, nejde ten šíbr a takovéhle věci, takže se to muselo celý rozkuchnout takhle. To jsem vůbec nevěděl, takže opatrně s tím. A není to úplně tak jednoduchý, jako no. Aby se to nepoškodilo, tak snad jsem to nepoškodil a bude to cajk. Takže párci, já jsem samozřejmě zapomněl dotočit konec videa. Důležitý v tomhle videu říct, že samozřejmě jsem se mýlil. Je důležitý si zjistit to, jaký tam jsou čísla, případně to přehrát. To se dělá přes diagnostiku, jde to jako spárovat, ale musí k tomu být ten počítač, musíte k tomu mít kábel, program a tyhle ty věci, pak to jde. A nebo to přehodit tak, jak jsem to udělal já. Ale třeba, když chcete měnit opravdu ten přepínač třeba, co se týká na okna, tak ten vyměnit jen tak nemůžete, protože musí být stejný ty čísla, nebo ho zase přehrát třeba, jo. Tak to je jenom takový upozornění, kdyby se do toho někdo třeba chtěl pustit, nebo jel na vrakáč, kupoval si prostě jiný vypínač, že tam zase mu rozbije, docela častá závada údajně, tak opravdu to potom takhle nějak jako nejde si to jenom tak vyměnit kus za kus a aby vám to jelo. Takže to je jenom takový varování a já samozřejmě děkuju za sledování. Všechno v autě funguje, rozeběh jsem i šíbr, všechno najednou, jak jsem to vlastně spároval s tím, co tam bylo, jak jsem to přelepil celý, přeházel, tak to celý fungovalo, což je velká paráda a trošku jsem se jako zděsil, když to nešlo, ale všechno to jede, jak centrál, šíbr, všechno, takže nakonec to dopadlo dobře. Takže ještě jednou děkuju za to, že jste se koukali, doufám, že vás to baví, série s volovama mají úspěch a já se na vás těším v dalším videu, kde nejspíš pravděpodobně se budeme věnovat těm poloosám. Takže si ukážeme, jak se mění poloosa a takhle. Takže mějte se hezky, těším se na vás, čus.